Čau lidi, já vás tady zdravím u jednoho z mých prvních videí. Doufám, že teda bude jich víc, doufám. Ta, jo, dobré, jsem mimo úplně, dobře. Doufám, že se vám video bude líbit, protože jak teďka vidíte, tak tady máme Minecraft a samozřejmě Bedrock, jo, to jste si taky asi všimli. A jelikož jsem si chtěl, prostě jsem si řekl, že ale rád hraju Minecraft, rád koukám na ty videa, tak proč nenatočit, že jo? OK, jsme někde v Řitice, slušně řečeno. Chtěl bych to tady ten svět mít, že bych tady ten svět třeba furt na něm natáčel a tak, že nějak progres bych dělal většinou při natáčení a tak. A možná i v off-screenu, dobrý. Už jsem si myslel, že to neřeknu, to řeknu. A jelikož, no dobře, to asi stačí, stejně tam už nedošahnu. A jelikož tady máme takový menší problém s tím, že já jsem strašně špatný, takže OK. Chtěl jsem něco říct úplně jinak, ale tak to už. Stejně to je jedno. Kdybych hrál teďka na svém světě, tak by to bylo o dost lepší. Teďka asi co mám jediné v plánu, tak je utéct odsaď, protože tady tenhle biom, ne že nemám rád, ale takový pro mě nic moc. No, takže buď najdeme nějakou vesnici, ve které si zabydlíme, nebo si prostě uděláme někdy barák úplně někde v tahu. A to mě tak teďka napadá, kromě toho, že teda budeme těžit a tak asi už vím, co budu co budu dělat v offscreenu, spíš asi budu ty suroviny, jako že bych si udělal nějaký dům a udělal bych si takhle nějakou farmu, domek, jo, a prostě takhle. Potom bych si udělal důl, jo, a tam bych si popsal, kde co všechno je, na jakých souřadnicích, protože je minus 50. A jo, to jsem málem zapomněl. Nevím, proč ty srdíčka mám dole, ale to je jedno. Teď mě asi zabije zombie. Takže já rychle utíkám, až jsem to slyšel. Takže já jdu radši pryč, a potom si nastavím ty souřadnice. No a to je tak všechno zatím. Zatím budeme tady objevovat. A tak. Nejenom objevovat. Rozkoumávat a tak. Takové blbosti. Já vždycky, když něco dořeknu, tak úplně udělám potom taky úplně potiché slovo prostě řeknu. Já jsem strašně špatný. Jako PvP hráč, dobré, hraju na Javě, tam je to o dost lepší v tom, jak máte PvPčka. A to máme toto mám na 90 stupňů, můj obraz. A teď si jdu nastavit, jo, tady to ještě máte, jo, že to mám obtížnost normální, všechno je tady asi tak normální. Jo, a nemám ani ty cheaty. Potřebuju video, jo, tady mám zobrazení právě. A tady myslím, ne, tak to jsem jenom blbej. Dotyk ten já nechci, ale chci. Hej, počkat, kde to je? Já jsem blbej. Já jsem fakt blbej. Hej, co to je? Jo, tady ještě tady toto, dám na klasický. Dobrý. Klasický. A teďka to je asi všechno. Já to tam potom donastavím ty souřadnice, bez tak jsem to přepnul, ale nevšiml jsem si toho, takže dobrý, já to potom tam nastavím, to nevím, takže to je to tak. Uvidíme, co ještě tady najdu, potom zase uvidím. No, ale zajímalo by mě, co tady dneska najdu, protože já většinou nic nenajdu, ale když se někde zastavím,
Prostě jsem tam hodně dlouho, už tam prostě bydlím matáka, udělám si ty věci, co jsem řekl, tak se mi celkem daří, ale jinak bych ani neřekl. Takže v off-screenu možná toho udělám víc, než bych měl, protože já doufám, že bych to mohl i přesto, i když nebudu prostě natáčet, tak bych to mohl prostě takhle to tam vylepšovat se tak trochu a tak, bla bla bla, sami blbosti, všechno obkecávám. Tak. Hele, dobré, než já něco najdu, tak to asi bude chvilku trvat, takže zatím, jo, zatím nic moc, takže zatím. Lidi, dobrá zpráva, našel jsem tady caveu s 2 zombíkama a s jedním blbečkem creeperem. Toto já nechci, to dejte do prčic, tak. Klasické kraftění je nejlepší. Ale, no tak. Kde jsi? Slyším tě, jo. Au, to je svíně. Už umři, dobrý. Spálil ses. Tamhle vidím Iron, ne, to je houba. Bum. Teďka ještě krafťák, že jo, by to chtělo. Ale já jsem fakt, jako, já už nevím, co dělám, ale já už dlouho nenatáčel. A můj kanál byl smazán, nebo teoreticky asi nebyl, ale já už na něm nejsem, takže natáčím po dlouhé době. A ten zombík? Co dělá? Nechej mě. Jo, chtěl by to aspoň jeden ten iron. Protože já bez štítu nikam nejdu. Jo, řeknu, že nikam nejdu, kámo, stejně jdu někam. Super. Dobré. Chtěl jsem se ujmout příležitosti a Spiderman tam po mně teďka běží. Dobré. Jestli mám autojump. Hej, počkat, já mám autojump. No tak to ne. No tak chvilku si to nechám, že jo, potřebuji utíct. Já to nechci žrat syrový, ale to přidá. To mi přidá jen jeden, ten hunger. Takže nakakat. Počkat. Já si asi udělám další krafťák. Hej, dobré, já se mohu vzít tam ten, že jo. Ale já jsem línej prostě, takže si tady vykraftím novej. A teďka potřebuju cobblestone a já ho potřebuju, abych si udělal ten pec. Jo, pec. Nevím, tady bych se mohl teoreticky zabydlet, nevypadá to tady tak strašně. Máme tady vodu, v podstatě, no, ne v podstatě, určitě tady máme vodu, že jo. Máme tady jeskyňku na prozkoumávání, takže bys... Poslední, kámo, poslední ovce, kámo, pojď sem. Jež, ještě vlk mi pomáhá, no tak ty jsi nejlepší, kámo, ty jsi nejlepší prostě. OK, dobře, tak to jsme nemuseli, hej, to jsem se ani nemusel namáhat tady. Tady takhle to vidím na nějaký ten důl, a to je přesně to, co jsem říkal. Že prostě já to tak vždycky udělám. Jako nechtěl jsem se koupat úplně nikam. Kdyby jsme byli u nějakého kopičku, tak bych si udělal tam, jo. Ale nedá se svítit. Takže, hele, máme toho docela dost. Řekl bych, že i dostatečně surovin. Takže já tady budu v offscreenu natáčet, v offscreenu budu natáčet. Skvěle. Já jsem dobrý češtin, hej. No, dobré, nic. V offscreenu budu normálně hrát. Brzy to furt zapíná. A dobrý. V offscreenu budu normálně asi hrát, tady to vylepšovat trošku. Tady nějak vypadá, já jsem slyšel pavouka, ale asi se mi to zdálo. Abych potom nemusel zbytečně natáčet to video
kvůli tomu, že zase tady nic neuděláme jako teďka, že jo? Takže toto video je momentálně o ničem. Takže tak, a já si dám hezky postavit sem. Takže první noc máme, v podstatě máme bydliště, takže sídliště. Takže to by teda bylo, uděláme si tady sekiru. Tak. Vytěžím tady ten hnusný strom obří, co mi tady zavází. Ale nebudu zavázet, takže to je nice. OK, to je tam dřevo. Dobrý, asi už ne. Další ovce, teď spíš sbírám na jídlo. To samé tady kuře, které tam je. To je slepice, sorry. Vlk, kámo, to je hlavně W pes, kámo. Pes, dobré, je to pes nebo vlk? Kámo, dobré, je to vlk. Kámo, kolik těch ovcí tady zabil. Hej, tak to je dobrý, hej. Potom takhle tady někde vidím takhle farmu. Na všechno prostě. Udělal bych tak 5 farem, ne tak moc velkých, na ovce to potřebuju ovce tak asi ne, spíš slepice, krávy, a potom už prostě nevím, ale vím, že určitě budu mít 5 těch zvířat. Možná tu ovci tam bych teoreticky mohl dát, abych měl achievement za duhy. Jako duhovou, že v Bedrocku to funguje lépe než v Javě. Tady ty achievementy, zrovna momentálně u těch barev, to funguje tak, že vy když obarvíte tu ovci, tak ona zůstane už barevná na věky věku. Už ji neobarvíte zpátky, teda jako obarvíte, pokud zrovna máte bílé barvivo, takže tak a já tady teďka, ale mám 11 toho skopového jídla v češtině, že jo. Já bych si to měl nastavit do angličtiny, bo už mě začíná ta čeština štvat. Jsem zvyklý na angličtinu a nevím, proč si to tam nechávám, i když vím, že jsem na to strašně alergický. Ale dobře. Dobré, máme tak jak všechno, já vím, že bych tady neměl zabít, ale se tady stejně budu spamovat mobové se tady budou, takže tak. Takže s tím bych si teďka nedával nějak hlavu, že je zabijím, že jsem tyran, jo, to zas. No další 2 ovce, kámo, ještě tady to prase, jo prase budu chovat. Prase, slepice, krávy a slepice. Jo, to zní dobře. A teďka, šedá ovce tam, tak to asi nebudu zabíjet. Jestli tady převařím, teda přepeču ten log, protože potřebuju uhlí. A já si to takhle přeto, protože, no, i když, jo. Já potřebuju 2 nebo vlastně 3 potřebuju, já potřebuju 3 uhlí. Na těch stykách mi tak tolik nezáleží, bo to stejně vykraftím. A ještě tady máme saplingy, takže jako celkem v pohodě. Já to tam musím dát. Ne! No, tak nic. Dobré, hele, ty 3 nám stačí akorát. Zůstane nám aspoň víc toho. Já tady upeču toto. A jdeme zase tady těžit. Já si tady takhle dám hninu kolem toho, abych potom věděl, že z toho chci udělat takový pravý důl. Dá se říct. Takže tady by to bylo lehce symetrické, tak to dám takhle, ať to tak nějak vypadá. Jo, já už vím, na co jsem chtěl to uhlí, kámo, já potřebuji aspoň to 1 uhlí. Jo, dobrý, máme tady 1 uhlí, takže v pohodě. Teď si vykraftím, jo, to vlastně už nepotřebuji. Ještě nepotřebuju, jsem chtěl říct, to prava. Teď potřebuju toto, yes, kámo. Toto mi chybí strašně, teda to mi chybělo. Tak, dobře.
to bychom teda měli osvětlení, torčky. Jo, osvětlení máme tak na půl jídlo, jako teda jídlo máme na půl farmu, na půl domek, který vůbec nemáme ani tu farmu, ale to je prostě jedno, je to prostě na půl. Dobré, takže při dalším, jo, tady to zničím, mám radši takhle, takže při dalším videu se uvidíme, jo, zase buď z Minecraftu, nebo z Robloxu, nebo z čehokoliv, jo. Myslím, že možná i ze Stumble Guysu, to bychom taky mohli zahrát, že jo. To mě tak napadá. Takže asi máme takový lehčí plán, takže jo, takže dobře, takže zatím čau.